Ahoj, zdravíš tady Ondra Houp. A dneska si ukážeme, jak udělat lehkou past. Takže stačí nám nášlapný čudlík, gravel, TNTčko, vykopáme se pod díru. Hodíme si TNTčko, gravel, tady nějaký zvíře. Čekaj. Tady někde nějaký zvíře, asi mám třeba. Tady to odebila. No, ukážeme ještě. A zítra něco se natočím taky. Ahoj.